lepiej. Tady nad náma jako. No Pepo, tak to nad barák to najít ještě. Ty krávo, hele tady. Hele a Pepo, ty tam pak počkej. Deno. Až začne pršet, tak mi zdrhneme ty natáčky. Pojďme tady. To je boží, to je krása. To je krása. To je úplně boží. Takže vám to dřív stihne zdrhnout, hele. Zahodím hrdek a utíkám. A tohle je hezký, jak se to táhne taky. Mně se to líbí. Jak prší, pivo? Lidi, dneska to bude hustý. No, se přijdou ještě ty tajfuny z toho. No. Tohle není normální. To jsem tornáda z Ameriky. Tohle jsem v životě neviděl. Však to je ta sopka, vy. Máš ten společný popel. Ne, ale možná z něčeho to musí být, tak nekecají, že to není z něčeho, to musí být, tohle v životě nebylo. Já jsem tomu nevěřil, ale snad mě to dokonce začne jít přesně. Ale takhle vypovědí tornáda, když chodí u pícího milí. To je za nám, tady se dělá přímo nade mnou tornádo. Jo, ten vír. Teď se tam Když to vychá pan Pepo. Přesně ve středu víru. No táhle, podívej, ty mraky. A jak se to táhne takový pěkný oblouk, jako. No. A jak se najednou setnilo lidi. A jsou klidný, no tak, nebo ten váš. Jo, ale ptáka neuslyšíte. Tak to si začíná. To se radši nehozí. Já nic proti tomu nemám. Jsem investor.